chci vám představit projekt, který vlastně združuje využití dvou ploch, které dneska nejsou využity z rozdílných důvodů. Ten projekt je vlastně lokalizován mezi ulice Průběžná a ulici Na Hroudě s tím, že využívá přístupnou stanici městské hromadné dopravy, nad níž se nachází poměrně značně velká parcela, na které by bylo možné umístit fitness pro seniory, kde jsme se inspirovali praktickým modelem fungujícího fitness parku v Unhošti. A druhou částí toho návrhu je zrevitalizace prostoru mezi dvěma domy na cestě, která vede k parku Butovka a která současně vede, pokud jdete od stanice tramvaje pěšky ke stanici metra Strašnická, vede mezi dvěma domy, kde vlastně díky určitým zanedbaným poměrům v údržbě a současně chybějícím finančním zdrojům došlo ke značné zastarání toho mobiliáře, který tam je. Zastaralý mobiliář, jak všichni víme, láká k tomu, aby byl ještě dále poškozován a aby se tam odehrávaly nejrůznější vandalské hrátky, které tento návrh chce odstranit a na jejich místě chce přivést prostor pro sousedské posezení, prostor, kde bude možné posedět, i když si budu uvazovat tkaničky a půjdu do toho fitka, což v mém případě už tak věkově asi tak je, anebo když půjdu se psem a chci si chvilku posedět a popovídat se sousedkou, s náhodným kolem jdoucím a tak podobně. Tady vám představujeme prvky toho fitness parku. Jsou to jednoduché stroje určené zejména pro starší generaci a je to určené je to v provedení antivandal, tak aby to odolalo různým nenechavcům. Plánováno je to umístění do zeleně, z toho vyplývá i určitá potřeba doplnění toho prostoru o záležitosti toho vnitrobloku, o kterém jsem již hovořil. Tady vidíte, oč vlastně běží. Tohle to je zanedbaný prostor, kde vlastně za zády máte tramvajovou zastávku Průběžná, před sebou máte cestu ke stanici metra Strašnická, procházíte okolo dvou domů, Průběžná 11, Průběžná 13, u jednoho se jedná o zadní trakt, u druhého o přední trakt. A procházíte velmi nevábnou stezkou, která neláká vůbec k ničemu jinou co nejrychleji opustit. My bychom rádi ten prostor zkulturnili způsobem, že tam umožníme lidem posezení na úrovni současně platných zvyklostí a umožnili tam taky nějakou výsadu. Prostorové řešení je v té podobě, tady je jeden z těch obytných domů, tady je druhý z těch obytných domů. Na místo těch květináčů a místo laviček tam vidíte. S návrhem je spojen nátěr těch ploch, které budou pod lavičkami a umístění mobilních květináčů. Jdeme dále. Z obou stran ten návrh vypadá tak, tady máte pohled k té stanici metra Na Hroudě, k stanici tramvaje Na Hroudě, že vlastně lidi procházejí poměrně slušným prostorem se zelení a s možností posezení, což dokumentuje i tenhle ten optimistický záběr před mými okny, jestli můžeme ještě dál. A chtěli jsme taky poukázat na to, že to není jenom myšleno pro starší generaci, proto jsme si dovolili tam dát tu mladou dámu se psem, protože i pro ní je to prostor k posezení a k popovídání třeba tady s touhletou dámou. Já vám děkuju za pozornost a zejména děkuju mým kolegům, kteří mi s tím návrhem pomáhali a bez nich bych to neudělal. Děkuju vám.